Zdravím všechny faninky a fanoušky mezinárodního i klubového fotbalu. Už je to hodně, hodně dávno, co skončilo Euro 2020, hrané v roce 2021. Včera jsem fandil Itálii. A proto jsem připravil jako na vzpomínku video, už druhý díl, hlášky Jiřího Štěpána z Eura 2020. Takže jdeme na to. A takhle kouše vlk z Wolfsburgu, Berghorst. Wijnald vyspovídal Karavájeva. No remíza s Ukrajinou, není to úplně snový start pro Franka de Boera, pokud by to takhle mělo dopadnout. Crystal Palace vydržel 4 zápasy, ani v Americe to nebylo úplně hitparáda. Bude to slávy mezi amsterdamskými kanály. Omlouvám se za špatné čtení, ale mám to pěkně naškrabané, v uvozovkách pěkně. Takže těžko to po sobě čtu. Jdeme dál. Švédové se ujistili, že když budou útočit, že se za to neudělují fyzické tresty, ani je nikdo neukousne. To by byly věci, kdyby se tento syn eritrejských přistěhovalců prosadil. Zní to jako rasisticky, ale není to takhle míněno. To garantuju. Ve Švédsku hned, jak se někdo vyšvihne, se o něm mluví jako o novém Zlatanovi. A teď nevím, jak to bylo přesně, jestli jsem to napsal správně. Ještě druhá verze může být té hlášky. Nebo je hned nový Zlatan. Takže když nejsem jistý a zregistruju jako tak, jak kdyby dvě varianty, tak jsem si poznačil obě dvě. Z toho jedna platí. Larsson netrefil balón, se pohybuje i po 4. Trenér mu řekl, že z druhé ligy se na Euro nejezdí. Dzuďák, ne Dzuďák, možná sleduje Euro někde na stadionu nebo u televize. To byl zápas Maďarska. Za mě skvělá atmosféra. Přál jsem si, aby se tam hrálo finále a nakonec Wembley umožnili vyprodat. Dovolili plné Wembley, takže nakonec těch fanoušků se tam sešlo hodně, takže dobře. Jak ten systém, to Euro, jsem za něj rád, že to takhle proběhlo po celé Evropě, tak neobvykle. Jednou za 40 let by se to takhle hrát mohlo, to je můj názor, ale s tím, že by každý tým měl nárok odehrát jeden svůj zápas doma, ve skupině. Tak. Další strana. Faul. Toto nepřečtu ani. Rubena Diaše na Adama Salaje, kterého si osedlal. Čakir, aby z toho neměl jatka, začíná udělovat karty. Tohle ranou jen vyzkoušel, jestli je Rui Patricio v brance a zjistil, že nikam neodešel. Pardon. Co s tím, pane Santoši? 0-0,
67. minuta, progres žádný. Reakce na trenéra Portugalska. Rafael Silva střídá Bernarda Silvu. Aspoň nebude přesilvováno. Nego a Shen, to už tady jednou bylo. A Shen jde zpovídat Pepeho. Ronaldo a co to je? Přeštu, slaví vítězství, které se zrovna nerodilo lehce. Porodních bolestí tam bylo zhruba 84 minut. Pardon, takže Ronaldo a spol slaví vítězství, které se zrovna nerodilo lehce. Porodních bolestí tam bylo zhruba 84 minut. Nějak jsem to rozluštil. Já jsem na to musel přijít logicky. Jinak jsem to po sobě nemohl přečíst. Kde se vzal, tu se vzal. Stoper na pozici krajního beka. Alaba ho stíhá. Už jeden faul způsobil. A jednu penaltu vyrobil. Tady je Arnautovič. Možná se více hodil. Možná by se více hodil na hřišti. Ukázkový strom. Depay. Schlager se o něj postaral. Tady se pohádali kluci z Wolfsburku, hlavně. A teď může gratulovat Weghorstovi. Depayovi. Ne, ani omylem, protože Depay překopl arénu. Laimera se zbavil jako mouchy. Panenko skákává. Ono to tam nespadne. Možná by Rakušané potřebovali toho Alabu naklonovat a mít jich tam 11. Souboj Alpského pohoří s nizozemskou nížinou vyznívá zatím pro ploché pláně. De Ligt a De Jong, lukrativní zboží z Amsterdamu. A Arnautovič může zpytovat svědomí, že já nedržel jazyk za zuby a mohl jsem si zahrát. Arnautovič byl vyřazen se sestavy. Asi měl nějaké řeči do médií, a nevím, jak to bylo přesně. Galský kohout se vaří v maďarském guláši. A teď tam přilétla dokonce i láhev, která nechutná Ronaldovi, a zahodili i guláči. To měl Cristiano Ronaldo, byl na, jak se tomu říká, na tiskové konferenci. A jsou tam reklamní pití, že? Které tam byly nejenom pro občerstvení účinkujících, ale taky jako reklama. A já taky nejsem příznivec těchto slazených pití různých, protože piju čistou vodu, to je nejlepší na pití a to vřele doporučuju. Jsem tam zpestřit nějakou kyselkou, kvůli minerálům, ale rozhodně takové ty sladké, ty různé, co nebudu říkat ani co, začíná to na písmeno S, to slovo, a končí na písmeno I. Nebudu to říkat a ty nápoje jsou teda pro děcka nejsou moc zdravé a vůbec tu flašku by nejradši na té tiskové konferenci taky dal stranou, ale samozřejmě, že člověk musí respektovat tady určité pravidla. A teď tam přiletla dokonce i láhev, která... Jo, to už jsem četl. Pardon. Maďarské papriky mají 8 druhů pálivosti. A teď sežehli francouzského kohouta. A Dubravka nestihl zařadit zpátečku.
Kdyby nebyl fotbalistou, chtěl by být Hlubočan lékařem. Teď si objednal Moratu na rentgen. Sarabia plánoval dovolenou s přítelkyní. Zazvonil telefon, žádná dovolená nebude. Jiří Štěpán řekl, chtěl bych vidět výraz v obličeji spolujezdce. Což byla ta jeho přítelkyně, která místo dovolené musela čekat, až se přítel vrátí z Eura. Tahle paella bude mít pro Slováky extra pálivou příchuť. Dneska se tenhle spící tygr probral a pořádně pokousal Slováky. Poté stále ze zápasu Španělsko-Slovensko. Tady mám španělský fotbalový dres na sobě. Když jsem často po nás fanoušek Španělska, tak i Itálie. A platí to i na mistrovství světa, kde často faním Itálii nebo Španělsku a Portugalsku. Také i Brazílii z těch jihoamerických zemí. Záběr kamery na Španělku a Španěla. Po vstřeleném gólu Španělska. To je psáno v závorce. A k tomu byl komentář Jiřího Štěpána. To byla gólová pusa. Vlašič to nezabalil, ale stejně byl u balónu pozdě. Busquets prodělal, nebo to musel se rozluštit, skutečně covid, nebyla to jen planá nákaza. Busquets prodělal skutečně covid, nebyla to jen planá nákaza. Chorvatům se druhá část prodloužení mění ve stretching někdy. Španělé hráli první zápas se Švédy 0-0 a nemohli dát gól, ani kdyby se hrálo do Silvestra. Emil Forsberg už je ve vápně. Krásná střela. Malem rozbila břevno. Forsberg ještě nestratil fantazii. Teď hledá ve středu Kluzevského. A Rudi Ďáblí pokračují a teď se vaří ve svém kotlíčku. Tento hráč si na Štědrý den rozbalil nevšední dárek. A to manželku, protože se přesně 24. prosince oženil. Christante raději položí Spinazzolu, aby se náhodou nezačalo hrát. Kdo čekal, že v závěru Rudi Ďáblí přiloží pod kotel, tak zatím nic. Asi došla polínka. Kdo čekal, že v závěru Rudi Ďáblí přiloží pod kotel, tak zatím nic. Asi došla polínka. Aby to bylo celé. V zemi, kde objevili antikoncepci, se dnes bude podávat něco proti smutku spíš. Italové slaví a Belgičané asi dlouho na špagety nepůjdou. Tak to bylo všechno. A doufám, že někdy u dalšího videa hlášky Jiřího Štěpána naslyšenou a naviděnou. Kdo je fanoušek Jiřího Štěpána, může dát odběr tomuto kanálu a čekat na další videa.
Mějte se pěkně a přeji pěkné léto. Na stranou.